Děcka! To tam není. Pojďte všichni sem. Pojďte všichni sem. Já stříkej to tamhle. Hej, ale netrochu. Tady kde? Já jsem, no tam ne asi. On tam určitě to stříkej. Tak jo. Hej! Prodiči! Pojďte všichni sem. Tady, okolo. Ne, to nejsou prodiči. Davide, pojď sem. Big boy. Superstar DJs. Here we go! Pojďte sem. My jsme tady. Ale ty flašky, ty dohromady. Kelinky. Davy, ty pičo, pojď sem. Davy, ty pičo. Já chci, vole, to vystřelit. Davy, tam to střílej. Davy, tam to střílej. Však tam. Tam je mokro, tak tu dostanu. Pičo, mi to střel do hlavy. Šáně, kůl. Šáňo, te koproudem. Tak ní, děcka. A pijeme asi na mě. Já bych chtěl na mě.